opozice posledních 6 let, o těch se tu bavíme. Jestli se chcete bavit o budoucnosti, rozdíl na HDP. Rozdíl mezi námi je, že pan předseda reprezentuje značku ODS, založenou v dubnu 1991, která totálně rozvrátila naši hospodářství a nechala rozkrát. Já jsem za silnějšími politiky jste bohatko, tak to na mě nezkoušejte. Tohle, já jsem šel do politiky, jsem nebyl spokojen s tím, co se v politice děje, a nebyl jsem spokojen i tady s tou politikou, já nejsem spokojen s tou politikou, která dává, že má marketingová